Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Tohle už je dneska druhý video, co natáčím, protože dneska prostě jsem si řekl, tak prostě natočím video. Jo. Jednou už dávám na YouTube, bude to trvat hodně dlouho, protože nevím proč. Jo. Dneska bych vám teda chtěl ukázat svou sbírku nožů. Já jsem jedno video už točil, ale to video mi přišlo takový nezáživný, když to tak řeknu, jo, a vlastně nějaký nože mi přibyly, nějaký se možná i ztratil, nebo tak, jo, takže prostě mám tu nový video a v tomhle videu nebudou samozřejmě jenom nože, mám tady multitool, malou sekírku, jo, mačety a tak, takže jo, tak já bych teda už asi začal. První nůž, který bych asi ani nepovažoval za nůž, mám tady, je to plastový nůž od firmy Cold Steel, myslím. U těchto z těch plastových nožů, co jsem četl, tak je výhoda, že vlastně jsou lehký, jo, fakt je strašně lehký, jo. Tak, že vlastně ho můžete někam schovat a je z plastu, který je fakt tvrdý, takže člověka s tím zabijete. Není to hračka. Je celkem i ostrý, takže podříz něco prostě dopis s tím třeba otevřete, jo. Má takovou hezky silikonovou rukojeť, je fakt pohodlná, takovouhle záštitu vlastně, jo, vidíte, je to taková dýka, jo, takže podle mě je to dost dobrý nůž, hele, proč ne, jo, někdy ho můžete potřebovat, já jsem se ho koupil, upřímně, protože jsem byl blbej a myslel jsem si, že to je pravej nůž, že to není z plastu, ale jo, tady vidíte, že mám ořezanou špičku, protože jsem si ho nabrousil, protože jsem s tím bodal do dřeva. Tak, byl první nůž, jako druhý nůž vezmu, abych to chtěl brát nějak od těch nejmenších, takže jo, tady tohle je takovýhle malý motýlek, jo, je to takový jako pšit z Číny, jo, vidíte, že tady je čepel a tady to je, jo, mám ho od kamaráda, hele, jako, můžete si ho dát někam prostě jen tak pro tu prdel, jo, že máte malý motýlek, jo, s tímhle triky fakt neudělám, jo, jako prostě, tu nemám pravítko, jo, ale, no, nemám tu prostě pravítko, takže vám to neukážu, jak je velký ten nůž, ale je prostě malý, jo, má tak, ty vole, já v tomhle jsem úplně na nic neumím odhadovat, ale myslím si, že to je takových 5 cm, jo. Normálně má pojistku, jo, triky by se s tím daly dělat, ale nevím, no. Já ho mám jen tak prostě, že ho mám, jo, pro tu prdel. Pak tady mám tyhle nože, já si ukážu naraz, jo. Tady mám 2 rybičky, jo. Klasický prostě, jakoby starý rybičky, jo, to jsou jakože fakt hodně starý. S těma se chodilo, tyjo, na houby a ty toho zažili. S těma bylo nakrájených, tuny hub, jo, takže prostě klasický rybičky, všichni známe, jo. Tadyhle je z nějakého kovu, nevím, jaký hliník to nebude, nějaká ocel možná, a tohle je z hliníku, jo. Je těžší tahle, což je divný, protože hliník je lehčí. Pak tady mám takovejhle nůž z poutě, nabroušený, nic víc, jo, klasický nůž, co střelíte na pouti ze střelnice a hned se vám rozbije. Pak tady mám další nůž, ten je trošku hezčí, jo, trošku mi to připomíná nůž, co měl Krokodýl Dundee. Jo, prostě takovej, je malej, tak 10 cm maximálně má, jo. Fakt jakože, když to nosíte v kapse, tak je to takový, že prostě s tím můžete, nevím, něco otevřít, třeba rozříznout s tím něco, jako s klasickým nožem. A jo, můžete se ho dát na pásek třeba, jo. Takže tak.
nevím, je takový průměrný nůž, který asi už nekoupíte nikde. Jo, pak tady mám další, ale ten mám na klíčích, ten jsem si zapomněl sundat. Je to, tuhle značku si myslím, že většina lidí zná, je to Victorinox, jo. Neptejte se, proč mám na klíčích zapalovač. Proč jsem... Jo, klasický prostě z... Moment, já ho sundám. Jo, dobrý. Tak je... Jo, prostě mám ho tady ulomený ten nůž, protože mi spadl na zem. A je to prostě klasický Victorinox pravý švýcarský nůž, jo, pinzeta. Na druhé straně párátko, jo. Ten jsem si koupil sám. Je to prostě úplně, myslím si, že to je jakoby nejméně vybavený nůž, co Victorinox dělá. Nevím, jestli dělá jenom ty, co mají nůž. Já osobně si na něj nemůžu stěžovat, jo, máte tady vlastně otvírák na pivo, šroubovák, otvírák na konzervy, takže jo, podle mě dobrý a tady klasický nůž, jo. Ocel úplně, podle mě, když s tím nechcete vyřezávat něco ze dřeva, tak je to úplně super, jo. Tady vidíte Victorinox Swiss Made Stainless, jo. To nerezový samozřejmě, mám ho možná půl roku, otevírám s ním třeba pivo, samozřejmě ne sobě, abyste si nemysleli, jo. A takže tak, jo, stojí asi tak 300 korun, proč ne. Pak tady mám další, tohle to má být taková napodobenina, jo, je to nůž, který má spoustu funkcí, ale je úplně rozvyklaný, jo. Vidíte, takhle jde úplně na stranu, to je takovej levnej shit, ale hele, dáte se ho do auta, třeba do kaslíku, no, třeba do kaslíku, máte tu vývrtku, jo. Když budete potřebovat, máte tam i šroubovák, třeba poslouží, malý nůžky tam jsou taky, takže tak. Pak trošku netradiční nůž, no, který, no jasný, bude zaflákaný. Je to keramický nůž, ten je z AliExpressu, na něm ještě kus rajčat, no. Prostě z AliExpressu, hele, podle mě je to na zeleninu úplně perfektní, má to být vlastně, že když ho dáte takhle, to má vypadat jako pták, prostě, jo. Podle mě je to dobrý nůž do kapsy, když prostě řeže zeleninu úplně perfektně, ale jenom na zeleninu, jenom na jídlo prostě, ne na zeleninu, ale i prostě na jídlo, jo. Takže dřevo s tím neřešte. Stál $2, takže jo. Pak tady mám, jo, třeba tenhle nůž z Německa. V Německu jsem ho, nevím, v obyčejném obchodě, jo, je to takovýhle nůž. Podle mě je hodně dobrý, protože skoro se nekejve, jo, fakt o 0,1 mm. Špičku jsem trošku vohnul, jo, ale to protože jsem debil. Když ho chcete vlastně složit, tak musíte to zmáčknout a když ho chcete rozložit, tak taky, jo, což taková pojistka, aby se vám, nevím, nerozložil v kapse. Je nerezovej, prostě, jo, ocel v pohodě, krásně se s ním řeže, na jídlo úplně v pohodě, třeba si ho můžete dát do batohu a máte ho jako záložní nůž na jídlo třeba. Pouzdro nylonový, jo, prostě na pásek, tady už se trošku trhá. Pouzdro nic moc, ale nůž perfektní podle mě. Tak, další nůž je reklamní nůž od značky Ford. Tady vidíte značku Ford. Jo, je to takovej, měl to být takový ten jakoby vyhazovací nůž, to takhle pomocí tohohle z toho čudlíku takhle jakoby vyhodíte, má to kombinovaný ostří, ta ocel je úplně k ničemu, jo, je to sice nerezový, ale nevím, no, přijde mi takový tvrdý hliník, jo, prostě, má to klipsnu, abyste si to mohli dát do kapsy, mělo to tady mít takovou tu pojistku, co vám takhle zajede sem a vy takhle jakoby
dáte pryč a ten už se vám zavře, ale ta je ulomená. Jo, je to, hele, do kapsy nůž, když potřebujete třeba otevřít dopis zase, jo, nebo potřebujete, dejme tomu, nevím, otevřít nějaký obal, tak se hodí třeba. To kombinovaný ostří se dá, si myslím, taky využít. Pak další dva nože, tady mám motýlky, jeden cvičnej, to je taky z AliExpressu, hele, stál $5, maximálně $5. Takový rozvyklaný, ale když ho utáhnete, tak je celkem v pohodě, jo, prostě cvičný motýlek. Proč ne? Pak mám tady další, ten jsem koupil v České republice tady. Takovej, ne úplně na triky, protože má to hodně tenkou tu čepel. To je takový na prd ale jinak se dá, tady má klipsnu, jo, pojistka normálně, nějaký tričky by se s tím dát dali, jo. Si úplně nepamatuju, teď vám je na kameru neukážu, jo. Takovej příjemný nůž, hele, já jsem ho nosil v kapse, rychle ho otevřete, jo, nevím, uříznete si s tím chleba, třeba. Neumím mluvit takhle po ránu. Tak, tady je další nůž, to už je trošku lepší, koupil jsem se ho v Decathlonu, stál asi 350 korun. Jo, tady máte klipsnu, nerezová ocel, to je celkem dobrá ocel. Nesekal bych s ním, protože když s ním seknete do něčeho, tak se vám může takhle vohnout dozadu. Oceňuju to, že tyhle čuplíky, nevím jak se tomu říká, je to na obou stranách, takže vlastně jak pro leváky, tak pro praváky, jo, takhle i takhle jsem levák, takže to oceňuju. Jo, značka je to Solognak. No. 5CR15, to bude možná, ježiši, chemie, no, neřeknu vám to. Má to silikonové střenky, jsou příjemné, můžete si je sundat a můžete si je vyměnit třeba za dřevěný, nic vám v tom nebrání, jo, takovej, už nosil jsem ho v kapse třeba půl roku a fakt, když jsem potřeboval něco otevřít, otevřel jsem to s tím. Tak další nůž bude, jo, takovejhle karambit, tady se mi rozpadlo pouzdro, protože jsem s tím hodil, tady to mám oblepen izolepou, jo, špička dodělaná, mám ho dlouho, je to prostě karambit, jo, je dobrý mít karambit doma, tak pro tu prdel, duhovej, Counter Strike nehraju, takže nevím, co to je za nůž, jo, tak. Bylo hodně rychlý představení. Nevím, taky myslím, že je z AliExpressu, ale ten jsem dostal od švagra, takže tak. Další nůž je zase z Německa, ale tentokrát je to takovejhle nůž, je to full tank. Tady dole to má, ježiš, úplně strašně super hrot. Takovou špičku, můžete s tím něco rozdrtit třeba. Jo, můžete si ho pověsit ten nůž. Tady má takovej úplně divný tohle, vůbec nevím, k čemu to je. Nevím, možná to je ergonomický, aby se ten nůž líp držel. Je takovej malej, vůbec nevím, proč ho nepoužívám, tyjo, protože je celkem hezký, akorát to pouzdro, jo, co zezadu se mi takhle urvalo. Stál 10 euro, 20 euro maximálně, jo, tohle je nějaký fejkový dřevo. Hele, za takový malý peníze, proč by ne? Já jsem s ním řezal na chalupě, třísky to dělá, jo, prostě sekat s tím do dřeva není úplně dobrý nápad, protože se vám to rychleji stupí, ale jinak řezat s tím normálně úplně perfektní. Tak, další nůž, tady mám takovejhle, nevím, co to je za značku vůbec, je to takovejhle, vlastně, nevím, no, švýcarský nůž, ne, spíš takovej, ty vole, no, teď to ještě otevřít. No, prostě vývrtka, všichni známe. Pravý paroží, jo, 100% pravý a jsem si tím 100% jistý.
Značku vůbec nevím, tady je Stainless Steel Made in Germany, takže evropský. Tady je to nůž pro myslivce, mám takový pocit, tady je vlastně vyvrhovací nůž, vidíte, tupá špička, takže myslivec tím prostě rozřízne kůži. Jo, celkem dobrý, ale většinou ho nepoužijete, když nejste sériový vrah. Pak tady máte otvírák na pivo, pilku, která je celkem dobrá, a šroubovák placatej. Jo, tak. Pak na druhé straně je tohle a ježiš, nevím vůbec k čemu to je, můžete si to pověsit někam, jo. Nevím. A pak nůž. Nůž je, ty vole, asi nejkvalitnější nůž, takovejhle, který jsem otevírací, který jsem kdy měl, protože s tím takhle říznete a můžete s tím sekat a nezlomí se vám dozadu. Jo, prostě kvalitně udělaný nůž. Takhle pojistka, zmáčknete, zandáte. Jo, není ostrý, ale já si ho nabrousím. Tak, další nůž, tady mám 3 nože, jsou to vrhací nože, který jsem si koupil na pouti. Jo, pouzdro, na prd. Takhle prostě 3 vrhací nože. Tomu neumím s nima vrhat, chtěl jsem si je koupit, protože prostě jsem chtěl mít i vrhací nože ve sbírce, takže tady Jack Ripper 440 Stainless Steel. Jo. Hele, byly celkem ostrý, ta ocel, ze který to je, mi přijde, že celkem dobře řeže. Na vrhání, proč by ne, že jo, naučit se s tím můžete. Tak, pak tady mám multitool. Jo, takovýhle vůbec nevím od Katě, dostal jsem ho k narozeninám. Krása, proč to světlo takový, nevím, omlouvám se za světelné podmínky. Jo, Powerfix se to jmenuje. Jsou to takový nůžky vlastně, tady máte pojistku na ty samotné nůžky, který, jo, je to od smole, takže to je totálně zalepený, ale nůžky stříhaly celkem dobře. Dám tu pojistku. Jo, tady je nůž, který upřímně, ten nůž je úplně k ničemu. Jo, ale máte tu prostě šroubovák. Ne. Šroubovák, tohle to nevím, co to má být, jo, vůbec. A pak pilku, taková ta klasická levná pilka, jo, teďko mi ani nejde vytáhnout, protože je nějak, jo, takhle vidíte, fakt ta klasická levná pilka. Tak, potom tady pilník, hele, proč ne, no. Pak šroubovák placatej, dobrý, a další placatej šroubovák s otvírákem. Tohle, nevím, no, je to takový prostě multitool, no. Využil jsem ho párkrát, pak už mi tu jenom od té doby mi tu prostě leží, takže kdyby někdo měl zájem, přijďte za mnou a já vám ho prodám. Pak další, Mora Knife. Nejlevnější nůž od Mory stojí 199 korun, co jsem ho kupoval já aspoň. Jo, pouzdro, jestli znáte Mora Knives, jo, no prostě Mora nože, jo, řeknu to česky. Tak pouzdro vlastně takový klasický, je to z plastu takovýho, hele, dobrýho, spadlo mi to hodněkrát, nerozbilo se tady na odtok vody třeba, jo. Nůž od Mory, klasicky, nebo ne klasicky, jako, ale vidíte velký záštity, jo, tady takovej tlouk, když to tak řeknu, jo, je to, hele, proč ne, můžete je to, jo, to je vlastně, když do toho boucháte nahoře klackem a chcete, ne, počkej, to se dělá, ne, počkej, co? Tak teď vůbec nevím, co jsem měl na mysli, no, to je jedno. Rukojeť, nevyklouzlo mi to, i když jsem měl mokrou ruku, jo, čepel, ne, je to uhlíková ocel, takže všichni znáte nevýhodu uhlíkové ocely, nebo všichni, jako
víc lidí. Rezne hodně, takže já ji skoro nepoužívám, jenom na vyřezávání doma suchého dřeva. Jo, hele, nůž tady klipsná na pásek, proč ne? Tak, další tady mám třeba tohle. Tady mám krabičku z minulého videa. Tak, tady mám sekírku z Německa, tady byla obalená parakordem ještě. Jo, je k ní takovýhle pouzdro. Zkusím zhasnout lampičku. Radši nechám taplou. Tak, vidíte tady klíče, čepel celkem dobrý, je to taková menší sekírka, jo, ale využíval jsem ji, protože seká dobře, je malá a fakt jako i doma, když chcete prostě u krbů si nasekat třísky, tak nasekáte, jo. Pouzdro, hele, pouzdro je celkem kvalitní, nevím kolik stála ta sekírka, vůbec si to teď nepamatuju. Jo, takhle pouzdro je celkem kvalitní, jo, dáte si to buď to takhle na pásek, nebo takhle na pásek třeba, jo. Hele, na kemping, proč ne? Podle mě super věc. Pak tady je tohle mačeta, která se mi ani nevejde do záběru. Je to prostě takováhle mačeta, vidíte, je zadělaná od smoly, pracovalo se s ní. Jo, je to vyrobený v Číně, rukojeť taková, nevím, no, ocel, taky taková divná prostě, ale osekávat větvičky s tím můžete, jo. Je to lepší s tím osekávat větvičky. Třeba ze stromu, když pokácíte, jo, nějaký menší třeba. Mačeta, hele, celkem velká mačeta, proč ne, jo. Já jsem s ní pracoval, no, jasný. Schodit si kameru, to je moje specialita. Tak, pak tady mám nůž, nebo mačetu, říkejte si tomu, jak chcete. Ale to takovýhle pouzdro, jak co by to mohlo být, nějaký lovecký nůž? Ne, je to kukrina. Nebo napodobenina kukriny. Nebo napodobenina. Taková neúplná kukrina, ano. Koupil jsem to z chladné zbraně EU. Jo, 375 korun, myslím. A hele, za ty peníze je to asi nejlepší nůž, co tady mám. Jo, a já jsem zapomněl ještě na jeden nůž, tak pro ten za chvíli dojdu. Jo, takováhle kukrina, dřevo pravý, podle mě super, tady od nějakého červa asi díra, super. Seká to úplně perfektně, fakt je to i tlustý celkem, jo, full tank, takže tak a vlastně seknete s tím a krásně se to zakousne do dřeva, je to fakt pecka, jo, je to fakt pecka a za 300, i kdyby to stálo 5 kilo, tak je to super. Pouzdro, nějaká levná fejková kůže, která ani nevypadá jako kůže. By bylo jasno, tohle nahoře jsem si tu ořezal sám. Jo. Tady to si to můžete dát na pásek. Ale říkám, proč ne? Pouzdro mi přijde, jako kdyby to bylo nějaký vyřazení prostě, jo. Takový, dá se to. Lepší než nic. Tak, pak další věc, co tu mám, není úplně nůž, ale je to křesadlo od Gerber Bear Grylls, jo, Gerber Bear Grylls. Jo, na té kameře to nevypadá tak dobře, je to celkem tvrdý křesadlo, což oceňuju. Jo, což oceňuju, čekajte, jak se takhle zavřít. Na tom samotném pouzdře máte vlastně takhle nějaký, jo, N, don't need help, když uděláte, a Y vlastně, když, jakoby, jo, need help, takže potřebujete pomoc. Tady máte SOS signál, čárka, pak tady nějaký, můžete si to stopnout a přečíst. A tady nahoře, na což jsem přišel až po možná 2 hodinách, co jsem to měl v ruce, je takovejhle prostor.
vodotěsný a máte tam vatu. Jo, takže vlastně můžete s tím zapálit. Já jsem s tím zapálil už pár ohňů. Ty vole, podle té kamery se to nedá to. Tak, paracord, tady mám svůj, na tom byla takováhle kulička a píšťálka. Ty píšťálky, když fakt hodně fouknete, tak vás z toho bolí uši. Jo, ale jako za 300 korun, pardon, řve mi tady kočka. Jo, dobře. Vůbec nevím, kde jsem skončil, takže tady křesadlo od Gerbru, jo, Bear Grylls. Takže, pak tady další věc, mám brousek, jo, od Milteku, keramika, karbon, karbid, ne karbid, není to nevím, prostě brousek takovej do přírody, když si ho dáte na batoh, proč ne, jo, je to prostě, nabrousil jsem si s ním nůž, takže podle mě do přírody na batoh nebo do batohu, když si ho dáte, tak je to úplně suprovej brousek. Tak, teď počkejte. A já musím najít nůž. Tím najít myslím, že musím sundat z batohu. Takže tohle je nůž, na který mám asi nejradši z celý mý jakoby sbírky. Je to od Gerbru, není to ve spolupráci s Bearem Grylsem, jo. Mám takový pocit. A jo, je to Made in USA, Portland, Oregon, jo, nevím, jo. Prostě je to nůž, který zažil takový věci a brousil jsem ho jenom jednou, jo. Pomalu jsem s ním sekal kameny a vydržel to, jo. 0,5 centimetru tlustá čepel, full tank. Příjemná silikonová ergonomická rukojeť, jo. Tady taková špičatý kus kovu, který z toho vychází. Já se umím vyjadřovat fakt dobře. Jo, takže můžete s tím rozbít třeba sklo. Jo, teď mi se vrzala židle celou dobu. Tady fejkový ostří, jo, falešný, no. Jo, hele, je to dobrý nůž, pouzdro. Takhle, tady máte vlastně, můžete si to připnout na 3 pásky zároveň pomalu, jo, takže tak. Jo, dáte to tam, nesmíte se bodnout, dáte to tam takhle, ještě to připnete a nevypadne vám to, i kdybyste s tím nevím, co dělali, jo. Takže tohle je zase dlouhý video jako prase, jo, to je prostě 30 minut, což nevím, no, jo, prostě 30 minut, směřte se s tím, nemusíte se na to dívat celý. Děkuju moc za shlédnutí z toho videa a vím, že jsem ho už natáčel, ale chtěl jsem ho přetočit, protože nevím, prostě přijde mi lepší to přetočit, sice tam bylo nějakých 87 zhlédnutí, moc krát vám za to děkuju. Doufám, že ty zhlédnutí budou i tady, aspoň dvojnásobný. A no, takže tohle by teda bylo všechno pro tohle video. Moc krát vám děkuju, že jste se na to podívali, to jsem asi říkal. A čus.